Já vím, jestli je druhou věc. Jo, no tak. Jsi jo? Tady nebo něco vyber. No, já záleží. Ani se námi odsouží. No to je zlámý, ale to se nesmaz nezastříží. No ale on Jo. Jo? Až se popije, jednou změníš v růži. Potěšení budeš dělat muži. Tak mu napeč kukuřičný placek. Dívko získáš jeho srdce kukuřičné placky. Oblíbené placky. Jedinečné placky. Dokonalé placky. Až se poupije, jednou změníš v růži. Potěšení budeš dělat muži. Tak mu napeč kukuřičný placek. Tím si dívko získáš jeho srdce kukuřičné placky. Jedinečné placky. Budou oblíbené. Oblíbené placky. Ty vole. Hej, počkej, ještě na dobrou noc. Nebudu. Já už jsem měl jít. Já už tě nebudu terorizovat.